žáci. Vítám vás všechny na dnešním slavnostním vyřazení žáků 9. tříd. Dovolte mi, abych mezi námi přivítala ředitelku základní školy Hulín, magistru Hanu Fuchsovou, starostu města magistra Romana Hozu, zástupkyni pro první stupeň magistru Květoslavu Hrouzovou, ředitelku mateřské školy Hulín paní Andreu Hradilovou, ředitelku městské knihovny v Hulíně paní Jaroslavu Zakravačovou, ředitele kulturního klubu v Hulíně pana inženýra Libora Pekáčka, ředitelku Decent Hulín paní Jiřinu Štěpánkovou, a zástupce klubu rodičů a přátel školy magistru Kamilu Polákovou. A také vás, milí rodiče, vážení vyučující a v neposlední řadě vás, děvčata a chlapci z 9. tříd. Ještě jednou požádala základní školu uměleckou v Hulíně o krátké kulturní vystoupení. A nyní bych ráda předala slovo ředitelce školy magistře Haně Fuchsové.
si udělat legraci, to si myslím, že k tomu také patří, ale vám se skutečně nic nestalo. Dobré odpoledne, vážený pane starosto, vážení hosté, milí žáci. 30. červen, teď říkáte, že se spletla, ne, výjimečně 29. červen není významným dnem v kalendáři ani státním svátkem, ale pro žáky každoročně téměř tím nejdůležitějším dnem v roce. Na tento den se mnozí těší už 1. září. My to víme. Dnešním dnem pro vás všechny ve škole něco končí. Je to poslední den na naší škole. Letos poprvé určitě cítíte jisté rozpaky a nejen nadšení z prázdnin. Za chvíli přivítáte novou etapu vašeho života. Od zítřejšího dne budete vzpomínat na to, co se vám povedlo, nebo i nepovedlo, co jste vyvedli, na kamarády, na průšvihy, na učitele, ke kterým jste často byli velmi kritičtí. Měli jste pocit, že po vás chtějí stále víc, že to nepotřebujete, že to nikdy dělat nebudete, že už má zvonit, že už chcete vlastně jít, že už se potřebujete podívat na telefon, že už ji chceš vidět, že Facebook nepočká, lajky se kuchy a já to nevidím, tak tohle všechno i prožíváte. Snad i to časem pochopíte, že život není o lajku, i když si to teď myslíte, ani o značkových věcech a nakupování a nekontrolované svobodě. Dnes asi všem, někomu pomaleji, někomu rychleji, začíná svítat, chápat, že velká většina úsilí učitelů byla pro vaše dobro. Byla to příprava na tvrdší přístup na další typ škol a v budoucím životě. Snažili jsme se vás naučit žít v kolektivu, respektovat ostatní. Často to bylo velmi náročné. Naučit se plnit si své povinnosti. Mnozí musí ještě hodně trénovat. Někdy se zasmát i sami sobě a uvědomit si, že si nemůžeme dělat úplně, co chceme. Vážení kolegové, chtěla bych vám poděkovat za trpělivost, tvořivost a pedagogickou práci, kterou jste žákům věnovali. Vážení rodiče, uteklo to jako voda, když jste je vedli s barevnými aktovkami a křečovitě se vás drželi na první den ve škole. Dnes tady máme krásné mladé lidi, připravené vyletět o kousek výš. Přeji vám, žákům i rodičům, abyste byli spokojeni na školách, které jste si zvolili a následně se dobře uplatnili v oborech, které budou vaším zaměstnáním. Protože mám velkou zodpovědnost za tuto školu, chtěla bych využít této chvíle a poděkovat všem vám za dobrou spolupráci v uplynulém školním roce. Rok to nebyl jednoduchý, ale úspěšným zvládnutím všech kontrol jsme dokázali, že patříme mezi kvalitní školy. Snažíme se každým rokem školu modernizovat, aby naši žáci byli dobře připraveni a vytvářet prostředí, ve kterém se budou cítit dobře. Šiřte prosím dobré jméno školy a města a předávejte slušnost a pochod. Na závěr bych si dovolila něco, co platí už staletí. Nedopusť, aby ti zlí zabraňovali jednat dobře. Chválou jejich musíš pohrdat. Utrhání jejich si nevšímat. Chtějí být zlými spíše nenáviděn, než uctíván. A kdo jiný, než Jan Amos Komenský. Naštěstí se sebou neflákl. Ale
ředitelko, vážení páni učitelé, vážení rodiče, milí žáci, deváťáci, vy samozřejmě v první řadě. Já děkuji nejvíc za pozvání opět na konci školního roku sem mezi vás, kdy se můžu opakovaně zúčastnit této slavnostní chvíle, na kterou zejména deváťáci se velice těší. A já musím přiznat, že a věřím tomu, že se na tuto chvíli těší samozřejmě všichni vyučující. Je to pro všechny, kteří se dneska přišli, je to samozřejmě významný den, pro každého trošku jiného pohledu. Je to významný den pro třídní učitele, kteří se dnes rozloučí se svými třídami. A samozřejmě nejvíce je důležitý také pro vás, pro deváťáky a jejich rodiče. Devátou B.
učitelkou magistrou Martinou Kovářovou. Aneta Brázdilíková prospěla. Adam Černošek prospěl. Adela Narebníková prospěla, udělena komisi odměna za práci do třídy.
Kristýna Prgalová prospěla. Jana Greplová prospěla s vyznamenáním, udělena za výborné studijní výsledky. Nikola Henigová prospěla s vyznamenáním, udělena za výborné studijní výsledky. Nikola Chromčáková prospěla. Jiří Janek prospěl. Martin Jarka prospěl s vyznamenáním. Dana Kubíková prospěla. David Lukeš prospěl. Valerie Navrátilová prospěla. Michal Pleva prospěl. Pavla Bruskalová prospěla. Jan Večeřa prospěl. Sebastián Vlk prospěl. Denisa Vybíralová prospěla. Adam Zapletal prospěl. Natálie Zlámalová prospěla.
Děkujeme třídě 9. B.